Ahoj vážení přátelé, zdravím všechny lidi. Jdu dělat takový zvláštní pokus. Jdu udělat to, že si nalepím Libertíka, nalepím si Peace, to je homeostáza a takový jakoby celkový sklidnění po psychické stránce. Nalepím si Kikit. Kikit je na pomoc k tomu, abychom odbourali vlastně jakoby nežádoucí účinky, jako je zákaz zlozvyk typu kouření, alkohol a tak dále. A nalepím si Joy. Připomíná to jiný název, připomíná to trošku jiný název a ano, má to zlepšit náladu. A co teď jdu udělat, než si to nalepím, tak si zkusím napsat svoje jméno pospátku, jo? Takže zkusíme si ho napsat. Tak jo, trvalo mi to tady pár vteřin, ale nějak jsem to tady dal, jo. Tady není vidět, mám tady asi, no dobrý, není tady masný papír, jo. Takže moje jméno pospátku, jo. Máme ho napsaný. Teď se teda půjdu olepit. Nalepím na nohu, dvě nalepím tady na ruku. Takže jo, takže tadyhle nohu mám připravenou, ať se k ní nemusím schépat, tak si jenom nalepíme náplastičky. Tak, op. Tak, jedna. Tak, tady máme druhou. Tak, tady máme ty malé štítky, druhá. Další mám připravený tady za sebou. Ať si to nepletu. Teď, když to je barevně přizpůsobeno. Tak, ruku připravenou nemám ještě, takže ruku si tady vydezinfikuju lehce, abych ji neměl masnou. Tak, první nalepíme Joyku. Pro mě je Joyka premiéra třeba, jo. Já jsem ještě Joyku neměl nikdy, protože jsem neměl takový nějaký splín, abych potřeboval zvednout náladu. Takže první Joyka. Tak. A druhou nalepíme Kikit. Tady ty nemám připravený. Ty jsem měl už předlepený, aby to šlo rychle na tu nohu. Tak. Tak a tady máme Kikit. Dobrý. A je kolik? Je 9:45. Takže za 4 hodiny zkusím vytvořit něco jako co ještě já neznám, ale zkusím nějak vytvořit, nějak se jakoby manifestovat, abych se soustředil na to, abych byl schopen to jméno potom napsat úplně bez problémů, protože to netrvalo tak dlouho, abych si prostě srovnal ten převrat těch písmenek do hlavy a uvidíme, co to se mnou udělá. Jo? Takže za 4 hodiny, ahoj. Tak přátelé, jsem zpět, uplynulo 15 minut, je 10:01, tam teď skočilo, koukám. Tak já budu zkusit opět napsat svoje jméno po 15 minutách. Takže jo, takže to uděláme takhle. Takže napsal jsem ho psacím, napsal jsem ho rychlejc, než na začátku videa. A proč jsem tento test dělal? Vlastně s tou Joykou, s tou Kikit náplastí, nebo náplastí, pardon, s Peacem a s Liberty, protože já trpím takzvanou poruchou pozornosti ADHD. To znamená, že mám dny, kdy jsem úplně v pohodě, pak mám dny, kdy jsem absolutně nesoustředěný, rozházený, v hlavě se mi hodí milion myšlenek a nejsem schopen dát cokoliv dohromady. Dneska ráno jsem se zbudil, rozhodilo mě to, že venku prší, zavolal jsem do Špindlu, jestli tam prší taky, tak mě bylo řečeno ano, protože jsem měl permanentku na dnešní den na lyžování. Nemohl jsem jít teda lyžovat a mě to tak strašně rozhodilo, protože já jsem byl takzvaně nafokusovaný nebo nasoustředěný na to, že půjdu dneska na sjezdovku. Aspoň už začíná být pěkně, takže začnu jezdit na kole, takže poslední jakoby zimní sport a postupně přesedlat na ten letní sport. A mě to tak rozhodilo, že já jsem od té doby úplně mimoň. Tak říkám, hele, co já udělám. Četl jsem takovou zprávu, že tyhle 4 náplasti od Jay Dalivela by mě měli zafokusovat a pomoct zasoustředit tak, že jsem schopen napsat svoje jméno pospátku. To znamená, fígl tví v tom, že mě ten Peace
sklidnil. Tím pádem mi přestaly lítat myšlenky. Liberty okamžitě zabírá a srovnává homeostázu. Srovnává vnitřní prostředí a dává vám vlastně tělo a vnitřek těla do nějaké rovnováhy, tak, jak by mělo být. Jak jsem říkal, Joyka, ta vás hodí tak, abyste neměli třeba nějakou depresi, jo? Protože tím, že já jsem přišel o něco, na co jsem se těšil, tak tam hrozilo, že moje hlava se furt bude soustředit na to, k sakru, protože zrovna dneska špatný počasí. Jo? A to fakt úplně vyplo a k tomu pomohla ta Joyka. Že člověk je jakoby veselější, protože nemyslí na ty pochmurné věci, myslí na ty lepší věci. No a Kikit, ten je tady právě proto, abych nespadnul k nějakému třeba svýmu zlozvyku, jo? Sednu k počítači, nemám co dělat, nudím se, nebo se nemůžu soustředit, tak si pustím třeba nějakou hru, tím se uklidním. Ono mi stačí pár minut třeba, nebo půl hodinky si zahrát a jsem zase v klidu. Jo? Tak k tomu mě slouží Kikit, aby to neudělal. A víte co, vážení, ono to krásně funguje, je to bomba. Jo, fakt si to vyzkoušejte. Pokud někdo byste chtěl, nemáte neuronáplasti, není problém se na mě ozvat. Řeknu vám, jak si je koupit s 25% slevou, nebo nějakým způsobem se domluvíme, to není problém. Ale fakt je to super, takže já jsem napsal jméno správně poprvé, trvalo mi to dlouho, musel jsem ho napsat tiskacím, abych to viděl. Teď jsem ho napsal psacím, jo, takže to je úplně bombastický. Fakt jako bomba, no. No a k tomu teda já jsem měl tady těch 15 minut, ta hudba, co mě hraje na pozadí, tak jsem tady měl jakoby nějakou hudbu, aby mě neodváděla, jo? Protože kdybych si pustil nějakou hudbu současnou nebo nějakou 80, 90 nebo něco takového, tak ta hudba by mě taky rozhodila trošku, protože bych si řekl, to si třeba pamatuju někde z 82. roku, to si pamatuju jako 10letý kluk a podobně, jo. Takže to jsem nechtěl, tak jsem radši pustil takovouhle nějakou relaxační hudbu. A lidi, fakt je to bomba, je to bombastický. Vyzkoušejte to. Je to dobrý. Tak ahoj.